Miláčku, Miláčku, no? Budeme mít plyšáčka. No, ne. Já jsem si dával pozor, lidi už jeho skoro vůbec jako nejde to. Jsem si přechodu, prosím tě. Tohle za body. Na, jsi prasátko, já jsem krávička. Jsi krávička, já jsem prasátko. No, to je úžasný. No, tak pojď na Kubova. Dělej, co potřebujeme? Vejce? No, jasně. Takže, vejce. Brambory. Olej. Brambory, olej. Brambory, jasně. Tady máš další plyšáčky, podívej. Hezký koník, kolečka. No, a za 10 bodů budeš mít 75% slevu na ně. Budeš mít bráchu. No, tak jdeme, pojďme to oslíka. Roskyčka. To tvoje, víte. No. Promiň. Tyhle roskyčka. Jsou čerstvý. Tak. Ano. Aha, vzal vysotinka. Vezníku, tady jste jasný. No, tady čokoládu ještě. To tu mám. Hele, ale jaha. Pozor, to je opravdu dobrá. Je dobrá. To mi připomíná takovou, jako, víš co, takový, to jsme jeli na škole. Jo. Jako student. Když jsem chodila, jo, když jsem chodila na studium. Takže to žralo, takže to žralo. Kumáme, to je mi žralo. Ty počkej, ale to je strašně dobrá. Kroučku je to žralo, to prostě. To můžeš vypadat, můžeš vypadat. Jako prasa. Takže to je kroučková. To je skvělá.